Nemáte rádi dekorace, protože jsou pouhým lapačem prachu? Pořiďte si svítidla, která kromě své primární funkce budou zároveň i ozdobou. Estetickou hodnotu nabízí hlavně svítidla českých sklářů. Tato ručně foukaná svítidla jsou uměleckým dílem, co kusto originál, a zároveň té místnosti dodají duši takovou příjemnou autumnu atmosféru. Je skvělé, že i čeští výrobci dekorativního osvětlení obstojí ve velké konkurenci a získávají světová ocenění. Není se čemu divit, podívejte se sami. Svítidla z výroby firem Brokis, Boma, Lasvit a Your Design jsou opravdu mistrovskými kousky. A čeští mistři skláři se svými zlatými ručičkami opravdu zaslouží uznání světového formátu. A řemeslná výroba je dnes velmi ceněná. Tato svítidla jsou skutečně nepřehlednutelným šperkem každého interiéru. Přijďte si vybrat ten váš do Aulixu.